ucho. Víte, to je moc. Co tam ty blondýno máš? Já jsem dvojla. Co? A teď kolem mě moje všechny podobizny. Ahoj. Mua. Tak, teď budu v kostce. Jú, 3krát. A teď čumím všude. Ahoj, ahoj, ahoj. Jo, jsem Morka. Pojď, teď jsme 3 královny. Tak. Co tam teď bude? Jo, jsem mutant. Jo, tlustej. Ty vole, dívej, já mám malý úplně. Fuj. Jaký mimozemšťan. Jsem nabok. Mutant. Ty vole. Taková velká huba a takový malý oči. Ty vole. Hej, až vám to video ukážu, co se postavit. Jo, jsem neviditelná. Jo. Teď mám zničený ksicht. Jo. Teď takto. Hele, držte huby, já vás slyším. Tak. Jo, jsem mutant. Jo, počkat, to jsem nechtěla. Co to? Ty hodíte do prdela s tímhle. Jo, to chci. Jo. Jo. Hej, já tam chci toho chluka. Kde je? Haló? Teď by tam nějak měl být? Sakra. No tak zkusím Michael Jacksona. Ty vole, nasaďte si. Fakt? Sedu vás tak, teď toto. Jo, budu mít na hlavě sekeru. Já mám v hlavě sekeru! Ty pičo. Ale my se to... Ty vole! Já mám tady krev. To bylo moje. Teď ju někde dostanu, počkej. A ty mě bude krvácet z nosu, ne? Sakra v hlavě. Tak budu mít červený oči. Já mám srdíčka! Dobrý. Hej, já nechci už srdíčka jako oči. Teď budu mít něco nad hlavou. Tak hovno. Já mám dusno. Prší mi na ksicht. Teď mě bude krvácet z nosu. Tak
nová krev. A teď budu zrůdá. Dobrý. Hej, ty máš dobrý Skype. Teď budu mít apinku. Ono to zmizlo. Jo, mám srdíčka. Wow. Já budu mít hovno na hlavě. Fuj, takový lejno. To není hezký. Sorry. Sorry. Jako co? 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 Já budu brečet. Hej, já budu mít zmrzlej ksicht. Zmrzlivý ksicht. Zmrzlý ksicht. Zmrzl mi ksicht. Vidíte to? Teď. Jo, prachy. Wow. Teď. Mouchy straní. Hej, mouchy. Tak, ty budu vyšel to. Ne. Jo, já mám krásný oči. Černý. Já mám korunku. Já jsem princezna. Hej, pohni. To já to prdel. Teď budu panku. Jo, afro mám. Jo, afro jako. Jsem borec. Vidíte to? Dívejte, co mám na hlavě. Mohutný vlasy, no. Teda. No ty vole, to je krása. Ale teď se podíváme na to video.